Posaďte se na židli a záda mějte narovnaná. Pokud je to možné, neopírejte se zády o opěradlo a nechte páteř, aby držela trup vzpřímený. Chodidla položte celou plochou na zem. Zavřete oči nebo je jen přivřete a upřete pohled směrem na podlahu. Zaměřte pozornost na svůj dech, jak proudí dovnitř a ven. Vnímejte počitky spojené s každým nádechem a výdechem a dech samotný, aniž byste očekávali, že se stane něco zvláštního. Není třeba, abyste dech nějak měnili, jen nechte tělo, ať samo přirozeně dýchá. Po nějaké chvíli může něco odvést vaši pozornost. Pokud si toho všimnete, jemně ji přiveďte zpět k dechu, aniž byste si cokoliv vyčítali. Právě to je jádrem meditace všímavosti. Všimnout si, že něco odvedlo vaši pozornost a přivést ji zpět, aniž byste se kritizovali. Po nějaké chvíli se vaše mysl může sklidnit jako hladina tiché studánky, někdy však také ne. A i když dosáhnete dojmu naprostého klidu, bude to nejspíš pomíjivé. Pokud jste vzteklí nebo podráždění, všimněte si, že i tyto pocity jsou pomíjivé. Ať už se stane cokoliv, nechte to tak, jak to je. Po minutě pomalu otevřete oči a znovu začněte vnímat své okolí.